Takže ahoj, vítejte u dalšího videa a tohle video je let's play ze hry Nelze se připojit k internetu. Neboli T-Rex Runner. Jo, kdybyste chtěli vědět, tak se to píše, tak T-Rex Runner. Ale to tady nebudu zveřejňovat. Pak v popisku videa budete mít... budete mít... návod, jak tuhle hru spustit a tak. Takže hop. Mno to. Hrozně pofiderné, musíme tady skákat. Přes nějaké kaktusy. Tady už mám, tady máte high score. A tady máte score. Normální. Takže tak, no. Jinak jsem tuhle hru... už objevilo jako dávno, ale... nenapadlo mě na to natočit let's play. Je to něco podobného jako Geometry Dash, akorát tady musíte skákat přes kaktusy. Až se dostanete do vysokého levelu, tak musíte skákat i přes netopírky a tak. Ale to jsem se ve videu zatím nedostal. Samozřejmě mimo natáčení už jsem se... dávno dostal. Samozřejmě, ale... snažím se dát skóre aspoň 400, jednou jsem dal 830. To bylo ale fakt dávno. Jo, tady se vždycky zabiju, to mě vůbec nejde tady tohle čas. No, tak. Sakra. No, prostě. No, tak no. Takže tohle bylo pro tohle video vše. Doufám, že se to líbilo. Lajkujte, komentujte, odebírejte. A čusák.